tématem dnešního odpoledne je Amazonie, amazonský prales, zázračná bytost Matky Země, plíce Matky Země, neuvěřitelná bytost, prales, který nežije svými kořeny vlastně ze zdola, ale ze zhora, který žije právě z vody, která přichází ze zhora, žije ze slunce, funguje opačným způsobem než české lesy a je to ohromná živá bytost plná dalších miliard bytostí. A dnešní setkání vzniklo protože není tajemstvím, že zejména běloch je bytost chamtivá, nenasytná, a že běložská civilizace založená na egu a na dobyvačnosti a nekonečném podmaňování světa, země, teďka i vesmíru, planet, měsíce, Marsu nebo kam až budeme chtít dojít, jak si nezná mezí. Tato chamtivost nezná mezí, tato lačnost, nenasytnost nezná mezí a čím víc požírá, tím víc chce. A díky tomu lidské ego dosáhlo fantastického výkonu, že je schopno sebe sama zničit. Zničit vlastně nositele sebe, tedy lidskou bytost. Živou lidskou bytost. A protože za lidskou bytost já považuji lidstvo. Lidi na planetě jako celek. A ego soupeří s životem. Ego je reprezentant mrtvého světa, světa mrtvých. V alchymistické tradici se nazývá dvojenec, neboli ten mrtvý. Je to naše záhadná součást, jejím symbolem je kostra. Je to to, co máme v sobě, ten mrtvý, který tam je, vlastně nás podepírá, ten mrtvý nás ku podivu nese, ta kostra, o ní se opíráme a je to to, co po nás zbyde, když zemřeme a krásně se rozložíme, tak zbyde ta kostra. Ten mrtvý zůstává a je v nás pořád, jak to píše Rudolf Steiner ve svých knihách o symbolice toho mrtvého v lidském těle. A ten mrtvý zvláštním způsobem soutěží s tím živým. Je to záhada. Mrtvý existuje jenom díky tomu živému, potřebuje ho ke své existenci a přesto ho neustále podrobuje zkouškám a neustále se ho snaží vlastně zničit. Jedna z těch věcí, které se lidé snaží zničit, je voda na planetě. Chtějí zničit čistotu vody, chtějí vytvořit z vody stoku, chtějí zničit vzduch, zanést do ho spoustou splodin. Je to zajímavá aktivita, zajímavý pokus. Zničit si to, co dýcháme, zničit to, co pijeme. Snažíme se zaplavit zemi, hnojivy, abychom z ní vydojili ještě víc, než kolik sama od sebe skvěle dává. Zvláštním způsobem pracujeme s ohněm. Původní oheň, tvořivý oheň, oheň, který vytváří náš život a vytváří nás, jsme přeměnili v požár, ve spalující oheň destruktivního typu, který se projevuje ve všech lidských aktivitách, které se jmenují explozivní energie. Využívání explozivní energie, která potřebuje spálit oheň, vytvořit energii a přitom vytvořit velkou ztrátu. Neboť, jak víte, ta účinnost je většinou menší. Tahle zvláštní aktivita zároveň způsobuje, protože lidí přibývá, že je to víc a víc vidět, je to víc a víc patrné. A proti této aktivitě proudí základní proud lásky. A základní proud lásky, který vlastně nese celý život a vytváří celou esenci života, neustále, vytrvale, bez nějakého boje, bez souboje, bez zabíjení, všechny ty pokusy je schopen ustát a vydržet. A bez toho základního proudu lásky my bychom žít nemohli. A existují lidé na planetě, kteří si to uvědomují a chtějí to prostředí, které je nějakým způsobem exploatované a vytěžované, znovu oživit krásou, přirozeností, dýcháním toho původního, základního záměru, který tady vždy v tom proudu lásky byl. To znamená společný prostor. Společný prostor, který obýváme společně, se zvířaty, s rostlinami, s hmyzem. Je to společný prostor, prostě jsme tu spolu. Matka Země je společná, nepatří lidem. Nemůže patřit jenom lidem. Patří všem, kteří tady bydlí a všichni spolu vytváříme ten prostor. A navzájem ho spolu vytváříme. A někteří lidé ho znovu chtějí spolu vytvářet a nejenom exploatovat. No a tak tady vznikla aktivita, kterou tady reprezentuje přímý zástupce amazonského pralesa. A o té aktivitě asi vám teďka řekne více on přímo. A proto vás, Done, žádám teď o slovo. Buenas tardes a todos, soy Agustín.
Dobré odpoledne všem, jmenuji se Augustín. Bueno, bienvenidos a todos y este día tan hermoso también. Vítejte tady všichni a je tady moc nádherně. Y muchas gracias también a muchas energías que están aquí también. A taky děkuji všem energiím, které tady přišly podpořit tuhle akci. Quiero hablar un poquito de cómo es ahorita en la selva. Rád bych řekl něco o tom, jak to teďka vypadá u nás v džungli. El cambio que transcurre es muy rápido. A ty změny, které se tam teďka dějí, jsou hodně rychlé. Muchas familias de mi cultura quichua están vendiendo muchas tierras por allá. A spousta indiánů v tuhle chvíli hodně prodává svoji zemi, prodávají svoje pozemky. Entonces muchas compañías compran tierras para explotar, para muchas cosas, minería o madera. Protože další indiáni nemají třeba tolik peněz na to, aby je skupovali zpátky, tak většinou toho využívají různé společnosti, které potom tyhle pozemky levně nakoupí a vznikají tam různé těžebné společnosti. Entonces, nuestro propósito, nuestro intento para este proyecto A náš záměr vlastně pro tady tenhle projekt es proteger los conocimientos ancestrales de mi cultura je ochraňovat vědomosti naší kultury, aby vlastně přetrvávaly vědomosti indiánů, to, jak pracovat s lesem, jak pracovat se zvířatama a všechno, co ten les učí. Entonces también es muy importante los elementos que conforman nuestro cuerpo también, agua, fuego, tierra. A jsou hodně důležité i všechny elementy, které se tam vyskytují všude kolem nás, jako je voda, oheň, země jako taková, čistý vzduch. Entonces también mucho, en mi cultura también utilizamos mucho la medicina natural. V naší kultuře taky používáme spoustu přírodní medicíny, která v lese roste. Entonces la civilización ahora está cambiando mucho la mente de los indígenas de allá. A momentální civilizace, která tam roste, začíná měnit mysl indiánů, malých dětí skrz školství a skrz vlastně to, co se tam snaží teďka nastolit, podobný systém jako u nás. Entonces con ese propósito ellos venden tierras para ir a vivir en la ciudad. A takže indiáni prodávají své pozemky proto, aby mohli jít žít do měst, aby i děti mohly studovat. Entonces el gobierno también hace muchas vías a muchas comunidades. Politika to podporuje v tom smyslu, že začíná stavět různé cesty do džungle, tím pádem se zvýší těžba dřeva a zvýší se vývoz rostlin, medicíny do vlastně dalších zemí. Entonces también como nuestra cultura también hacemos mucho lo que es la conexión con la tierra, con los elementos, con la energía, A curaciones. naše kultura dělá opravdu léčení, ale se spojením se zemí a vlastně s dalšími elementy. Neberou jenom výtažek vlastně ty rostliny proto, aby si člověk vzal tabletku a byl zdravý. Vlastně provází to různé ceremonie, různý vztah k přírodě a tím pádem sám k sobě, otevření sám sebe, svého srdce, probuzení se, znovu nastolení své vlastní přirozenosti, kterou máme od dětství a kterou pak zapomínáme. Como unos amigos que estudian el clima, la selva de allá de la Amazonía. Taky lidé, co teďka studují klima v Amazonii, Ellos calculan que cada año se destruye 10.000 hectáreas de tierra. tak teďka vypočítali, že každý rok se víc jak 10 000 hektarů zničí vlastně vysekáním pralesa. Entonces mi padre también tiene mucho interés en proteger esta tierra. A proto můj otec vlastně tím, že ještě je takový starší ročník a hodně zžitý vlastně s těma indiánskýma tradicema, tak se snaží vlastně zachránit nějakou část toho lesa, aby se udržely ty tradice. Porque solamente en 3 años ha habido muchos cambios en la comunidad, en las comunidades de allá. Protože během posledních 3 let tam vznikly hodně veliké změny i v těch nejbližších komunitách v pralese. Muchas cosas locas que contaminan mucho los ríos, la selva, el aire. Spousta bláznivých věcí, které kontaminují řeky, kontaminují vzduch a tak dále. Třeba například indiáni sami začínají těžit zlato proto, aby vlastně nějakým způsobem měli peníze pro děti a tak dále, ale je to prostě bláznivý, proč tady tohle dělat.
Entonces nuestro deseo es comprar un espacio que tiene 45.2 hectáreas de tierras. A proto jsme se rozhodli podpořit vlastně projekt a tatínka v tom, že bychom chtěli koupit 45,2 hektarů pralesa. Porque ahorita muchas de las familias de esa comunidad venden muchas tierras de 30 hectáreas, 60 hectáreas, 20 hectáreas. Protože v tuhle dobu právě spousta těch rodin chce prodat ten pozemek a je jim jedno komu. Entonces si una compañía minería compra eso y když by se stalo, že tohle by nakoupili organizace, tak by to byla potom hodně veliká zkáza. Entonces por eso es nuestro deseo a pedir apoyo un poco para proteger ese espacio de la selva virgen en la Amazonía. A proto chceme vlastně koupit nějaký pozemek a začít tam dělat spíš přírodní věci, které by nedestruovaly ten prales, ale naopak podpořili zase v té tradici. Entonces muchas gracias también, están aquí todos. Y es un gusto también estar aquí también. Muchas gracias. Takže moc krát děkuju, že vlastně jste tady proto, abyste mohli třeba podpořit nějakým svým příspěvkem pro to, aby jsme tady tohle mohli zorganizovat, protože díky tady Gabče, že se rozhodla věnovat nějaké obrazy pro koupy toho pozemku, tak vlastně tohle pomůže k tomu, aby to bylo reálné, protože indiáni sami tohle nedokážou. Dokážou pomoct prací, dokážou vlastně tam udržovat ty tradice. To znamená, že můžou podporovat ten les, aby byl takový, jaký byl předtím, ale nemůžou vlastně jakoby peněžně tohle nějakým způsobem zaštítit. Ken si to řekl o té organizaci? Jak? No to má trošičku větší rozměr, protože vlastně nejedná se jenom o koupit toho pozemku, ale jedná se i o to, že když se nám toto podaří a ta organizace naběhne a bude mít svůj vlastní život takový, který bude podporovat prostě tam to místo, tak to znamená, že ty indiáni, ty komunity, které žijí okolo, budeme jim moc dát práci, ať už stavění, sázení, pečování o ten pozemek, protože je to velký pozemek. A vlastně tím jim pomůžeme zase se navrátit trošičku i k těm vlastním kořenům, protože opravdu už tak, jak my je nemáme, tak oni je začínají ztrácet. Takže bude šance prostě, že, jak říkala Míša, třeba těžení zlata, který oni dělají vysokotlakýma turbínama, takže vlastně pak, když jdete po té řece, tak 1,5 kilometr pod tím, co oni těží, prostě nic nežije. A tohle si oni vůbec neuvědomují, protože oni vůbec neví, jaký ten dopad to má, takže naše úloha a úloha i tyhle vlastně organizace je, aby jsme jim osvětlili, co to znamená, když jim tam dali velký billboard, Bůh vám dal plast, ale už jim neřekl, co to všechno dělá a oni s tím taky tak zachází, jo? Takže to všude pohazují a podobně, takže i osvěta prostě v těchto dalších věcech, kdy my už víme, co to znamená, jak si umíme zničit tu přírodu a takže to je takový jako výhled, jak bychom chtěli vlastně tu organizaci dál vést a nějakým způsobem ta vize naše. Chtěli bychom tam udělat vlastně takový zázemí pro lidi, kteří by tam chtěli přijet a třeba se tam léčit, protože je hezký, že tady třeba jsme začali s ceremoniema, které vlastně pomáhají člověku podívat se do sebe samého, najít zase kontakt se sebou samým. Nicméně je to léčba taková víc na té duchovní úrovni, než na ty fyzické, protože na ty fyzické je potřeba opravdu do toho šlápnout víc, být v tom prostředí, kde nejsou sítě, kde není elektřina, kde vás nic neobtěžuje. Takže i do budoucna prostě bychom chtěli to rozvinout do tohohle rozměru zhruba. Tak to je asi tak všechno k té organizaci. Děkuji. Může? Teď bychom asi řekli to, co všichni víte, že jedním ze smyslů dnešního setkání je nejenom tedy vydražit obraz setkání světů, obraz věnovaný Gábinou, tak, aby výtěžek z té dražby mohl jít právě na nákup toho pozemku, ale jsou tady také holinky. Od mistra Hamana od mistra střelce Hamana, který se trefil do vlastní nohy, což je velice zvláštní. Ale co se to stalo, Václave?
jsem si zahrát fotbal. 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 To nebyla ta pravá trefa, jo. No. Tak jsou tady holínky, olympijské holínky. Jsou tady olympijské holínky číslo? 42. 42. I s plišákem. I s plišákem. Můžeme předvést holínky tady? Já je přinesu. Tak jo. Přinesu holínky. Ano. Jinak ještě mimo holinky, já teď vstoupím do toho, Jardovi, jsou tady i dřeva a vlastně bylo by fajn, ten, kdo si je koupí za vyšší částku, tak vlastně to, co bude přesahovat tu částku, máme tady umělkyni někde, která to jsem přinesla. To ne, to je, jak jsem říkala, to moje. Jo. Zastoupení. Tak, zastoupení. Takže to, co bude navíc, tak to zase přispěje Amazonii. Takže takhle. Uvědomme si, že holínky v sobě obsahují slovo holy. Je to svatá záležitost. Léčivá. Jsou to holinky. Holinky. Toto je posvátná záležitost. Není náhodou, že jsou barvy nebe. Jsou tedy nebeské barvy. Té části světa, která se propoje se zemí skrze déšť, skrze stromy, skrze prales. Takže měli bychom tady vydražit holínky. Myslím, že bychom je dražili obě najednou. Dá to asi lepší smysl, i když kdybychom dražili každou holínku zvlášť, možná, že by postupně cena dramaticky rostla u té druhé. Leda, že by tady bylo více takových jako Vašek, pak by to mělo smysl. Samozřejmě, kdyby byl zájemce jednonohý, tak může taky. I to je možné, ani tomu se nedá bránit. Kdyby někdo z paralympiády měl zájem tedy získat holínky z olympiády. Tak přiznám se, že částku uvede Vašek. Jaká je vyvolávací cena posvátných svatých holinek? No, někdo mi řekl, že na Aukoru nebo kde to vyšplhalo na naprosto závratné ceny. Já opravdu nemám vůbec tušení, co a jak. Já taky ne. Nějakou odpyšnou cenu, tak. No. Tak já dám 100. Jo, no tak já bych sem dala 100 za jednu a připíšeš tam 0 alespoň, teda ještě za to. Tak to už ne. Prosím vás, smyslem těchto akcí bývá vydražit věci za vyšší cenu než je obvykle. Ano, já jsem je viděla v Jíčíně 1500 obě. Tak bohužel dohromady. jsem se někdy zúčastnil charitativních dražeb, kde to proběhlo obráceně. Tam věnovali malíři své obrazy, které by běžně stály desítky tisíc a dražitelé je dražili za tisícovky. A to by bylo asi hloupý smysl této akce. Ano. Měli bychom dosáhnout nějaké pěkné ceny, nebo si můžeme na ty holínky všichni složit dohromady a můžeme si je půjčovat. To by bylo dobré, tak. Není nutno, aby se stal někdo majitelem holínek, nebo můžeme naplnit holínky penězi prostě. Ano. Postupně zaplníme obě holínky penězi, které zde máme sebou, a až budou holínky plné, tak bude dražba skončena. V případě karty s pinem na zadní straně. Takže můžeme udělat jaksi mnoho způsobů. Také dneska nemusíme tu dražbu třeba uzavřít. Ano. Může pokračovat třeba na internetu ještě 14 dní. Není nutno dneska to zavřít. Dneska jde spíš o to se setkat, pocítit ten záměr, který je tady a procítit, jestli máme všichni v sobě nějaký soulad, nějakou rezonanci, nějaké souznění s tím záměrem a s tou věcí. Nejde o to dnešní akcí to uzavřít, nejde o to tady dneska tady získat nějaké peníze a tím to jako skončit. Jde o to, aby v každém z nás to zapustilo nějaký vnitřní záměr, nebo v každém z nás, v některých z nás. Abychom měli zájem se o to víc zajímat. Protože nejde jenom o amazonský prales, jde o jakoukoliv část přírody. Jde o to, jakým způsobem o tom uvažujeme, jaký používáme, využíváme, anebo zda jsme taky ochotní něco dávat. Protože otázka, která bude položena lidem, zástupcům lidí, na společném sněmu, kde se sejdeme s velrybami a delfíny a slony a se všemi bytostmi, otázka, kterou položí tyto bytosti lidem, bude znít takto. Vítej, člověče, vyprávěj nám prosím, jak jsi spravoval zemi, jakým způsobem jsi se o ní staral. Vyprávěj nám, člověče, jak jsi dokázal zkrášlit zemi, co všechno si jí poskytl,
jaké dary si dal Matce Zemi za to, že ti dala život, že ti umožnila tady existovat. A my budeme muset odpovědět. A my budeme muset odpovědět na tomto společném sněmu a budeme odpovídat slonům a velrybám a delfínům, všem těm, kteří poskytují prostoru harmonii, radost ze svého pohybu, ze svého zpěvu, ze způsobu existence, v souladu s tím prostředím, ve kterém jsou. A my budeme muset odpovědět, kolik jsme toho věnovali, kolik jsme toho darovali, jakým způsobem jsme, jak si vraceli Matce Zemi to, co nám poskytla. A najednou budou naše počty možná smutné. Bude to smutná chvilka. Co vlastně odpovíme? Najednou zjistíme, že jsme si pořád brali, všechno jsme si brali s velkou samozřejmostí, nakupovali, těžili, exploatovali, káceli, řezali, ve jménu jakési tvorby, která se dá přirovnat k neuróze, k neurotické aktivitě, bytosti, která pořád chce něco dělat. Má dojem, že to je ta kvalita toho života, že něco po ní takzvaně zůstane. Ale existují civilizace, jejíž kvalitou je to, že po nich nic nezůstane. Existuje měřítko kvality civilizace, které spočívá v tom, jak málo zatíží prostředí. Jak málo dovede zatížit jaksi odpadem a vším tím, tou produkcí prostředí, ve kterém žije. A tam bychom my s naší civilizací docela prohrávali. Měli bychom opravdu... Bude to těžká chvilka pro nás, až budeme odpovídat na tu otázku. A možná to je smyslem dnešního setkání nebo těchto podobných setkání, abychom se vnitřně postupně chystali na tu odpověď. A abychom mohli přeměnit svou vlastní aktivitu a postoj k Matce Zemi a k Otci Slunci. Ke všem těm bytostem, které nás spolu vytvářejí a dávají nám život v každé vteřině. V každé vteřině naší existence. Neboť bez nich nebudeme žít. Bez trávy, bez stromu, bez hmyzu, bez včel. Nejde to. Není to možné. A tak se nějakým způsobem zvláštním spolu vracíme do toho prostoru a to jsou tato setkání. Kdy se setkáváme zase jako bytosti obyvatelé Matky Země, spoluobyvatelé toho prostoru a setkáváme se na úrovni společenství, nikoli v hierarchii. Já jsem měl teďka veliký zážitek na Korzice, byl jsem na Korzice, přijel jsem dneska v noci, včera jsem byl v Damanhuru v Itálii, v těch posvátných chrámech, vykopaných podzemí. A na Korzice jsme hledali dolmen. Na Korzice je několik dolmenů, na severu je dolmen, který se jmenuje Dům Obra, Casa dell'Urcu. Dům Obra, veliký dolmen. My jsme ho nenašli, protože tam se to hledá složitě. Francouzská vláda tam odkryla spoustu zajímavých věcí. A představte si, že ta vláda zase to potom zakryla geotextilí a zasypala zemí. Prostě to, jako znova to skryli. Takže se tam dá občas něco najít, ale není to úplně snadné. A našli jsme úplně jiné kameny a jiné nějaké pradávné sídliště. A byl tam nádherný kámen, který vypadal trochu jako dolmen, ze kterého koukala jakoby hlava. Vypadal jako ještěr, který se dívá do země. Já jsem k tomu kameni pocítil velikou úctu. Měl jsem sebou krystaly, které jsem tam vyndal a nechával jsem je tam nabíjet a působit. A pak jsem šel poděkovat tomu kameni a říkal jsem mu, že k němu cítím velkou úctu. A ten kámen mi řekl, neexistuje žádná úcta, existuje jenom láska. To je ta odpověď. To jsou ta setkání, kdy se vracíme znovu do prostoru lásky a uvědomíme si, že není žádná hierarchie. Není žádná hierarchie, je pouze zpětnovazebná, záhadná spolupracující smyčka, kde na každé části záleží, na každé součásti toho zvláštního procesu záleží a bez žádné z těch součástí to prostě nebude existovat. Nic není důležitějšího, nic není méně důležitého, je to prostě propojené. A ta propojenost je to, k čemu se vracíme, protože naše mysl to není schopná, ta to rozděluje. Naše mysl všechno rozděluje, všechno rozdělujeme, abychom to jako pochopili, tak to nejdřív rozsekáme na kusy. A když to rozsekáme na kusy, tak tomu jakoby začneme rozumět. Ale ve skutečnosti, skutečnost je tajemná, je propojená, je plně propojená a jedno prolíná v druhé. Jedno se propojuje s druhým. A to někdy brání, jak si naše mysl nám brání v tomto pochopení, protože se učíme popisovat svět přesně obráceně, přes jednotlivé pojmy. Proto indiánské jazyky, které se zabývají slovesy a procesy a průběhy, jsou úplně odlišné. A neustále udržují vědomí proudění energie, toho nekonečného proudu. Tak to je asi to,
kvůli čemu se tady setkáváme. Aspoň takhle to vnímám já, takhle to procituju já v posledních měsících. Jak asi víte, 6.6. proběhl tranzit Venuše přes Slunce. Tranzit Venuše přes Slunce byl velice významný ze symbolického hlediska, protože Venuše je symbolem protikladů, sjednocení protikladů. Venuše je jitřenka i večernice. Ona umí být oboje. Proto je posvátná, proto je symbolem Quetzalcoatla, opeřeného hada, který je symbolem sjednocení protikladů. A pak, když Venuše šla přes Slunce, pak od 6.6. se tématem stalo sjednocení protikladů. A tématem, které teď naplňuje nás, lidi, na této planetě. A učíme se být muži a ženami. A učíme se být spolu, jako muži a ženy. Učíme se spojit ty pradávné, jakési myšlenkové protiklady. A spojujeme zvířata a lidi, a hmyz a lidi, a rostliny a lidi. Učíme se znovu spojit všechno to, co jsme rozpojili ve své mysli. To, co jsme rozpojili po tisíce let. My se to učíme znovu sjednotit. Do jednoho bodu, do toho bodu srdce. Tak to je dnešní setkání. A učíme se nově používat peníze. Jinak. Používat peníze, abychom je mohli poskytovat. Ne, abychom je vydělali, abychom je vytěžili, abychom je získali, abychom co nejvíc z toho jakoby vyrvali. Učíme se je dávat. Existuje názor, že pakliže pouze bereme, pak dlužíme životu. A pakliže dáváme, život dluží nám a pak nám vrací. Proto je velmi výhodné dávat. Je to mnohem výhodnější, než se na první pohled zdá. Jakmile dáváme, tak nám život vrací. Dokud pouze bereme, tak život čeká. A náš dluh narůstá. Jak jistě víte, veškerá světová ekonomika je v dluhu. Tento dluh je symbolem toho dluhu, o kterém mluvím. To je manifestace toho přístupu, který vede jenom k tomu, že naroste obrovský dluh. No tak my se ho teďka učíme to otočit. Tak co ty holínky? Já se vás nechtěla přerušovat. Je mě přerušte. Začínám a jen to naplňte, prosím vás, takže můžete pokračovat. Naplníme holínky a je to. Co pak někdo touží si odnést ty holínky? Že se si asi vezme Václav. A peníze dá tady Tomášovi nebo organizaci, která je potřebuje. Janu Augustínovi. Tak prostě dáme do holínek. Co vy na to? Souhlasíte? Samozřejmě obraz, pokud by někdo toužil po tom obrazu mít ho doma, chtěl by jak si způsobit si s ním radost, ten se můžeme pokusit vydražit. Co myslíte, co je lepší? Jak to vnímáte? Kolik z nás zažilo všechny tyhle ty dražby nesmyslný? Se jako sedí, pak se jako čeká, pak se kouká, pak někdo jako na to nemá, někdo na to má, ten, kdo na to má míň, se cítí blbě. Teď to někdo chce, začne navrhovat cenu, pak ho tam někdo přebije, ten je otrávený. Pak ten jeden to jako teda získá konečně, všichni řeknou, no tak hezky to dopadlo. Já jsem to chtěl taky. Pojďme vydražit něco levnějšího ještě. Je to strašně komický, jak probíhají tyhle ty dražby. Mně se často v životě stalo, že jsem jako je vedl. A viděl jsem ty obličeje lidí, kteří by rádi dali. Ale prostě každý může dát v tom rámci toho svého, jaksi, těch možností. Pro někoho 500 korun je velká už částka. Pro někoho je to prostě jako legrace. Někdo je schopen dát 1 000 000 korun. Já znám člověka, který klidně dá miliony korun. A je to pro ně, jako kdyby někdo dal 100 koruny. A on je dá. A ani nechce, aby se o něm jako vědělo. Protože si nechce připadat jakoby v centru pozornosti lidí, kteří by na něj pak koukali, jako kdo to je a kde to nakrát. Takže ta situace je, ano, do holínek stále padají peníze. Já tam taky hned něco. Tam někde. Dám tam klíče zatím. Prosím vás, dávejte do holínek jenom cenné věci, abychom se dohodli. Necháme kolovat holínky. Ale prosím vás, nevybírejte, přikládejte. Jo, že by někdo, ale kdyby někdo cítil, že třeba, já nevím, má jenom 1000, chce dát 500, tak si vemte 500 zpátky. Ale kdyby se holínky vrátily fakt holé. Tak jo. Tak asi je pošlem tak na každou jednu směrem. Ano, každou holínku jedním směrem, Plišák to hlídá. Tak. Jedna holínka, druhá. Holínky oběhnou náš společný kruh. Každý proveďte dle svého pocitu.
A co teda navrhujeme s tím obrazem? Jak to cítíte? Tak, já mám tady... Viděli všichni obraz? Viděli všichni obraz? Vědí, který to je? Takže Jarda řekl název, vlastně jenom u 2 jsou papírky s názvem, že jo? U 4. Tak ten jeden zarámovaný velký. Tak se říká, ho přinesu, no. Tady ho ukážeme, co jaký pak. Tak ho ukažte teda, no, Růžičko. Ale jo, já ho neunesu. Pokud možno ne, zkusem zký. Ne, dobrý, tam je. Jinak já ještě jsem akorát chtěla říct, Jarda neuvěřitelně krásně tady mluvil o tom. My jako lidi, jak tady jste, tak si sami za sebe cítíme jako persony, jako jednotlivé osobnosti. Představte si, že jsme jedno tělo. To je on. Ano, to je ta zajímavější část. Pamatujme si, že každý obraz má 2 strany. Málo malířů maluje na obě strany obrazu. Já jo. Tak tady. Setkání světů. Dámy a pánové, vyvolávací cena, jsem se teďka dozvěděl, je 35 000 korun, je to tak? Ano. 35 000. Vidí všichni na obraz? Samozřejmě to, co půjde navíc, plus celá tahle ta částka jde na projekt Amazonie. Takže tak, jak o tom mluvil Jarda, dejme tomu, že třeba skrze skrze setkání světu, který je víc než výmluvné v současné době, situaci, v tomto momentě. Je to na místě. Má smysl zkoumat, kolik je potřeba peněz na těch 45 hektarů? Ano, má smysl, protože celková částka, myslím si, že je 1 000 000 korun. Plus vlastně, ano, k 1 000 000 korun. Což když si vezmete za takovou plochu pozemku, je naprosto úžasný. Potřebovali bychom se seznámit s tím pánem inkognito. Ne, dělám si srandu. Ten pán je celkem tak, veřejnosti známý, ale můžu to říct, pán. Dobrý. To je jenom takhle. A jak jsem mluvila o tom, že se cítíme každý jakoby oddělený, tak říká se, že všichni jsme vodou jednoho oceánu, jenom se cítíme být těmi samostatnými vlnami. A potom já, tak jak to nesmírně bytostně vnímám, a už jsem to i kolikrát řekla, tak představte si lidský tělo a my jsme ty buňky. A když ty buňky nespolupracují, tak pak to tělo je nemocný. Ta rovnováha se naruší. A i když ten deštný prales je, dejme tomu, tady v oblasti krku a srdce, plic, a vy budete tady nějakým nervem, zrovna u stehenního svalu, tak přesto všechno to má obrovskou souvislost, i když to je příliš daleko. A to je nesmírně důležitý vědět, že nejsme oddělení, ale jsme obrovským soukolím, který spolupracuje. A jakmile jedna buňka onemocní, zatíží spoustu dalších buněk, který musí tu činnost zvládat za ní. A už se dostanete do nerovnováhy. Takže já moc krát děkuju Jardovi. Já jsem to chtěla říct ještě i teda takhle, jak je to nesmírně Dámy a důležitý. pánové, holínky jsou našlapané penězi. Tak to je super. Tak Jardo, já moc krát děkuju. Tak já odcházím s obrazem, taky děkuju. Nezlobte se, obraz zase ukryju, aby ho slunce úplně nevyleptalo. Představil jsem si, že bych během toho ukazování, kdybychom byli v Monty Python scénce, tak by obraz zmizel během toho. Takhle bych ho tady ukazoval a najednou by slunce udělalo. Tak, obraz vracím na zeď, setkání světů. A já bych nesmírně ráda oslovila Renatku, kdyby mezi nás přišla, protože to je taková pravá a levá ruka obchodu, když to řeknu. Tak nebude se, doufám, na mě zlobit, že ji takhle uvedu, ale ona by vám řekla vlastně způsob a co a jak to zhruba dlouho potrvá, protože samozřejmě předpokládáme, že tady nemáte zlaté cihly po kapsách nebo šekové knížky. Pokud ano, tak se tomu nebudeme bránit. Takže jsme se dohodli Diamantovou tady, za mnou bylo řečeno. Takže jsme se dohodli následovně, že vlastně celá tato akce bude trvat 14 dní. Do 14 dnů v podstatě každý může dát svoji nabídku. Začínáme teda na ceně 35 000 korun. Do těch 14 dnů ten, kdo dá největší nabídku, ten samozřejmě ten obraz získá.
Domnívám se, že by úplně nejlepší a nejjednodušší bylo, kdybychom to udělali obálkovou metodou. To znamená, že kdo bude mít o ten obraz zájem, dostane obálku, do té obálky může napsat teda svoji adresu, spojení na vás a cenu, kterou by byl ochoten za ten obraz dát. Po 14 dnech uzavřeme tento proces a ta nejvyšší nabídka, která bude, tak ten zájemce ten obraz obdrží. Tímto způsobem bychom asi provedli tuto dnešní dražbu, spíš aukci než dražbu. Takže jestli s tím budete takhle souhlasit a pokud tady někdo o ten obraz má zájem a bude chtít ode mě obálku, můžu mu samozřejmě tu obálku dát. Takže budu tady celou dobu, to znamená, kdo bude mít zájem o ten obraz, může přijít za mnou, ode mě dostane obálku, kde může vyplnit všechny tyto údaje. Ano? Děkuji moc. Takže jste se dohodli na tiché dražbě? Ano, dohodli jsme se. Tichá dražba je nejlepší. Můžu mít dotaz? Ano. Existuje nějaký bankovní účet nebo nějaký číslo, kam se můžou posílat příspěvky bez toho, teda, že by to byla Ano. Jo, tak to vám řeknu já. Nebo webová adresa. Jsme ve stádiu, kdy ještě ta organizace, protože jsme žádali asi před měsícem, oni nám to teďka vrátili, že ten záměr vypadá spíš na nevládní mezinárodní organizaci, což my nechceme, takže jsme tu žádost podali znova, trošku jsme pozměnili pár slovíček, aby to bylo obyčejné sdružení naše. A ten účet chceme udělat veřejný, ale nemusíme mít napřed k tomu schválenou tu organizaci. Takže ve chvíli, kdy to bude, tak na stránkách www.životpostaru.cz Život postaru bude veřejný účet, kde vlastně uvidíte všechny transakce a každý, kdo tam pošle jakoukoliv částku, tak se tam uvidí. Takže to bude tak během 14 dní. Jednak já jsem tady nechal poslat ten papírek s těma adresama. Když se tam zapíšete, tak my vám budeme průběžně posílat informace, jak se ten projekt vyvíjí. Takže děkujeme moc. A ptejme se, zda máte vy něco k tomu, co bylo řečeno. Když tady jsme spolu a máme tu možnost se setkat, tak zda tu někdo něco k tomu má. Nějaký limit, kdy musí být ty pozemky koupený? Máme na to zhruba půl roku. Asi teda... Teďka vlastně, když bychom přijeli v listopadu, tak máme zaplatit první polovinu a pak za půl roku druhou polovinu na nákup toho pozemku, protože ten člověk, který to prodává, tak není sám, je to vlastně jakoby celá jeho rodina a mezi ty bratry a sestry se ten pozemek dělí. Oni se rozhodli, že to prodají. A protože tatínek i Augustín a celá jeho rodina jsou indiáni, tak oni mají na výběr buď to od bílých nebo od nich. A protože indiáni mezi sebou trošku mají takovýto cítění, že ví, že když to prodají indiánům, že to nějakým způsobem budou držet, tak se rozhodl, že ještě teda chvíli počká a zkusí vlastně to jakoby podržet pro tuhle rodinu. Pokud vlastně seženou tyhle peníze, tak to prodají jim. Pokud ne, tak jsou tam nějaké dvě ženy, které o to projevily zájem. Jsou z hlavního města, vím, že what about their interesting decision which would like buy this place about water or Gold or tree? Jo, takže mají zájem spíše, říká Augustín, o zlato a o stromy, tyhle věci. Takže když tohle, tak to prodají jim a bude se vlastně tam zřejmě těšit nebo takhle. A my jsme o té organizaci mluvili velmi zkráceně, protože jsme nevěděli, kolik máme času k tomu něco říct. Takže já bych možná ještě jednou řekla, co ta organizace nebo jaké máme vize. Protože pro nás to je samozřejmě taky neustálá práce, nejenom co se týče přednášek, ale i vlastně zorganizovat to v Ekvádoru, navštívit nějaké právníky, nějaké soudy, aby to bylo oficiální, aby se tam nestalo, že tam někdo přijde, začne tam těžit a my řekneme, to je naše, oni řekli, no tak nám to dokažte, že jo? Takže musíme i tady tyhle věci všechny oběhat. Tak pro nás je to, že moc nemáme třeba čas úplně na rodinu, nemáme čas sami na sebe a je to vlastně jakoby ten náš dar pro tady tohle, že se snažíme tomu něco věnovat. No a ta naše vize, tak první bod je nákup toho místa, vlastně snažit se získat tady tenhle pozemek, který by právě měl podporovat to, aby tam zůstávaly původní rostliny, popřípadě, aby jsme zkusili tam zasadit rostliny, které léčí, jako je třeba sangre de drago, dračí krev a další jiné věci, ale tak, aby se nevykácel pozemek a zasadilo se jenom sangre de drago, jak to udělali se sojou,
ale aby vlastně místní indiáni dostali práci a vysazovali to přesně tak, jak oni byli zvyklí. Tady něco, tamhle něco, že vlastně vytváří ty stromy a rostliny symbiózu a žijou v tom přirozeném prostředí, jako byli vždycky zvyklí. Což vlastně bílí lidé moc neumí, když to ti indiáni to mají v krvi. Třeba zajímavý zážitek byl, když jsme tam byli s Tomášem a měli jsme jim pomáhat čistit kakao, tak oni nemají prostě motorové, jak se to jmenuje, kosy, kterým to všechno vykácí a zůstaje jenom kakao, aby měli pár bobů, které pak prodají pro čokoládovny. Ale jdou a každé 3 měsíce mají mačetu a prostě musí několik hektarů vysekat mačetou. Za 3 měsíce to zase vyroste jako 3metrový strom, prostě plevel, který vypadají jako stromy a všechno se to dělá ručně. A samozřejmě na to my dva nezvládne to ani Augustínova rodina, která má 27 lidí, 15 dětí a potom zbytek dospělých. Takže vlastně bychom chtěli tuhle práci dát místním komunitám, místním indiánům, aby vlastně tím měli nějaký příjem, dělali to, co dělali celý život, ale právě mohli tyhle děti nějakým způsobem podporovat jinak, protože oni teďka, ne že by chtěli, aby ty děti vystudovaly, ale teď už to i stát nařídil jako povinnost. Takže se tam samozřejmě snaží zavést očkování a takové různé jiné věci, které prostě tady známe. Takže druhý bod je vlastně tam podporovat tyhle rostliny, které jsou léčebné, aby jsme měli i možnost mít nějakých přírodních léčiv bez dalších chemikálií příměsných. A třetí bod je podpořit vlastně tu komunitu, podpořit indiány, podpořit tyhle komunity. Pak jsme taky přemýšleli, jakým způsobem vlastně to udělat zajímavé pro člověka, který tam věnuje nějakou vyšší částku peněz, aby v úvozovkách z toho taky něco měl. Takže jsme vymysleli, že časem bychom tam chtěli vystavět nějaké pobytové centrum. Zatím pobytové centrum už funguje u Augustínové rodiny, kteří mají na jiném svém pozemku vlastně takovou ubytovnu přímo v džungli pro turisty, kde vlastně tatínek léčí s medicínama, kde provádí lidi po vodopádech a tak dále, takže dočasně je tam nějaké zázemí, ale časem by to mělo být v tomhle místě, kde by lidé mohli přijet a mohli si zkusit žít v tom pralese, jaké to je, když má člověk jenom studenou vodu, když nemá elektriku, když se má postarat sám o sebe, ale když má taky vlastně klid a může vlastně se nacítit opravdu na tu přírodu a tam velmi člověk pocítí, hodně rychle se tam materializují myšlenky. Já třeba, když mám strach z takových malých mušek, nejsou to přímo moskyti, ale takové octové mušky, které koušou a spíš to svědí, než bolí, ale pak se člověk doškrábe do krve. Takže když mám z nich strach, tak mě pořád koušou a indiáni nic. A Augustín mi pořád říká, prostě nesmíš na to myslet, protože si to přivoláváš. A podobnou zkušenost měl třeba Tomáš s nohama, můžeš říct? Jo, chodil jsem celý den, jsem chodil bos po džungli a prostě kolem domu, pracovali jsme. A něco kolem 4:00 mi napadlo, prostě já tady chodím bos, něco by mi mohlo kousnout, trvalo to 30 vteřin. Jsem tam poskakoval, říkám už vím, pardon. Takže opravdu ta materializace těch myšlenek tam je velmi rychlá. A opravdu, když se mi podařilo zastavit mysl asi po 7 měsících, tak ty mušky mě přestaly kousat. Jo. Ale opravdu, když člověk má strach a udržuje tyhle věci v sobě, tak ta příroda neuvěřitelně tam toho člověka to učí. A je těžký, máme tendenci většinou shodit vinu na někoho jiného. Na šamana, na léčitele, na někoho, kdo je vůdce nějaký skupiny, že ten něco nedělá dobře a takhle. Ale když tam je člověk sám se sebou, tak vlastně musí přijmout tu zodpovědnost sám za sebe a dostane přímo učení od té přírody. Takže další vize je časem jakoby umožnit těm lidem, kdo by měl zájem se tam právě podívat, takhle buď na léčení s rostlinama, anebo jenom třeba na pobyt, anebo taky lidé, kteří třeba nemají nějaké velké množství peněz, ale chtěli by pomoct, takže by tam třeba mohli pomoct sadit nějaké jídlo, protože ty přírodní věci, co se týče léčitelství a tak, bychom chtěli přenechat indiánům, aby jsou mladí lidé, kteří chcou vycestovat na delší dobu, než je pár dní dovolené, tak aby tam mohli si dovolit třeba být, tak aby pomohli tou svojí pomocí. Takže to je jakoby naše další vize, ale do budoucna, protože samozřejmě jsme úplně v začátcích. No, takže to je ta vize tohohle projektu, kam bychom to chtěli směřovat. Takže takhle. Jestli máte otázky, tak se klidně ptejte. Je určitě toho víc, co by se k tomu dalo říct. V průběhu října budeme mít po celé republice dost přednášek, takže jestli napíšete ty adresy, tak budete o tom vědět, kde kdy budou.
budeme povídat vlastně o té organizaci, co děláme, proč to děláme, co bychom chtěli, aby tam bylo a vlastně jak my můžeme pomoct jim a oni nám a vlastně i prales, co se týče vlastně kyslíku pro celou planetu a nejenom kyslíku, ale i všech těch rostlin a moudrosti těch předků, protože oni neuvěřitelně třeba mají silné rodinné kořeny. To bych nechala zase Tomáše popovídat, protože o tom povídá moc krásně. Ono to je opravdu všechno na delší čas, to povídání, ale já když jsem tam přijel, tak jsem byl úplně jak Alenka v říši divů, protože z toho, jak jsme zvyklí tady, bohužel zvyklí žít a jak přijímáme tu rodinu, ty vztahy a čas vůbec, prostě tady přivenej tady, tak prostě tam najednou jsem přišel a všichni si byli rovní, všichni se smáli, všichni byli v pohodě, prostě děti, když zlobili, tak prostě dostali sice třeba tabák do očí jako výchovný prvek, ale hned jak ho dostali, tak ta energie prostě toho, že něco udělali a že se na ně někdo zlobí, skončila. Už se na ně smáli. Netrvá jako tady, že prostě dětem se vynadá a pak ještě půl dne, nebo to je v tom lepším případě, nebo i třeba další 2 dny jim říkáte, ty jsi včera zlobil. Jo, takže, nebo po zbytek života. Nebo po zbytek života. Takže jsem byl opravdu ta rovnost, když jsem odjížděl vlastně, poprvé, když jsem tam byl, odjížděl jsem a šel jsem poděkovat Donu Augustínovi staršímu za možnost léčení a za možnost pobytu v jeho rodině, tak jsem mu poklonil a poděkoval jsem mu a on se mi taky poklonil a taky mi poděkoval. Já jsem z toho byl úplně v šoku, protože jsem to nečekal. Samozřejmě, že v danou chvíli jsem na něho vzlížel a měl jsem ho ve velké úctě, jak to dneska řekl hezky Jarda tady s tím kamenem. On mi to vysvětlil, že jsme si všichni rovní, že není důvod, že já zas umím něco jiného, co jsem předvedl, takže on umí zas tohle, protože on se to učil. Takže to bylo moc hezký. Vůbec navnímat tu atmosféru, prostě, že je možný žít v lásce. Že to je možný, prostě, že je možný otevřít se a nebát se, že vás prostě někdo skolí, nebo že vás prostě někdo vezme po hlavě, jak to tady tak bývá. Ale tam to prostě opravdu krásně všechno plyne. Takže to i proto vlastně začalo vznikat to, že jsme se tam takhle smluvili a začali jsme dělat tady ceremonie, z ceremonií potom tatínek, protože tatínek je opravdu misionář. Už v tom místě, kde oni mají toto vlastně takový pro turisty, to místečko, tak on už tam skoupil velký pozemky, které jsou něčím zajímavý, takže třeba mají surfurózu, což je léčivý bahno. Je to poměrně dost velký komplex, prostě, nebo dost velký pozemek. Pak koupil Anakondí zátoku, jo, kde zas dalo by se povídat, prostě proč to koupil, nebo kaskádu. Byla tam anakonda, žije tam anakonda, která má více jak 8 nebo 9 metrů, napadala i prostě indiány, tatínek udělal, když to koupil, udělal prostě ceremonie, domluvil se spiritem, ty anakondy, od té doby se tam nic takového neděje. Pozor, pro turisty, když oni tam jdou, jakoby rodina s těma bílýma, tak v rámci té rodiny ne, ale když tam v noci chodí rybaři lidi z okolí, tak ty to anakondu vidějí. Mm-hmm. Ještě takhle. Blízka. No. Někdy hodně. Takže pak třeba zachránil strom, který má 600 let, což je neuvěřitelný úplně, to si prostě, tam se táhnou kořeny třeba 50 metrů do džungle, takže když jste v půlce třeba těch kořenů a ještě nejste u toho stromu, tak zjistíte, že ty kořeny jsou takhle vysoko, jsou asi takhle široký a prostě táhnou se jak stěna. Jo. A když k němu přijdete, tak to je prostě tak silná vibrace, tak silné napojení, že to je úplně k neuvěření. Takže vlastně tatínek opravdu je takový misionář a už všechno to jakoby má dlouho v hlavě a teďka vlastně když přijížděla nebo když odlítali Míša s Augustínem sem do Čech, tak je oslovil s tím, že by bylo dobré to zkusit nějak přes Evropu, že prostě přes ty jejich úřady to nejde. Takže vlastně takhle nás dovedlo k tomu, že bychom měli do toho šlápnout víc, nejenom prostě pomocí tady, že teda obeznámíme lidi s ceremoniemi, z toho, jaký je život tam, jak mezi sebou se chovají, a tak to takhle všechno zní. Má někdo otázku? Poznámku? Kdy to letí, teda. Ne, kdy to? Kdy to letí? To letí furt. Máme na životu postaru, kdybyste se chtěli jako
podívat. Děláme samozřejmě i, teď už začínáme, neděláme, začínáme. Měli jsme jenom jeden zatím takovýhle výlet s turistama vlastně z Čech, s lidičkama, který prostě dali jsme dokupy 10 lidí, kteří s námi odletěli do Ekvádoru a tam zažili vlastně měsíc v džungli, s tím, že jsme chvíli cestovali i a mohli prostě se seznámit s rostlinama síly, kdy vlastně dochází teda při těch ceremoniích prostě k nějakému sebepoznání. A teďka budeme vlastně další dělat na prosinci, bude se odlítat zhruba 5. nebo 4. prosince. Všechno to najdete na stránkách Život po staru, kdybyste měli o toto zájem. Potom je další prostě od ledna a potom je další od února. Takže zhruba po ty 3 měsíce prostě se tam bude vždycky něco dít. Ten první je víc jakoby poznávací, kdy se prostě podíváte po Ekvádoru, podíváte se jak do hor, tak se podíváte do džungle, podíváte se i dolů k Atlantiku. A takže to bude takový víc poznávací, pak bude jeden takovej pracovní, kdy prostě zase dáme příležitost lidičkám, protože nás hodně oslovují, kteří opravdu dají prostě peníze jenom na tu letenku, ale už nemají peníze prostě na to, aby si mohli dovolit víc. Takže budou mít tu příležitost prostě přijet tam do rodiny Augustína a Míši a popracovat. Takže prostě budou třeba 14 dnů pracovat, pak budou mít týden volno a 14 dnů pracovat. Pak bude další, ten už bude tedy jenom 14 denní s možností prodloužení si pobytu, to není problém, ale jako od nás nabídka 14 denní, kdy prostě se o vás postaráme a za těch 14 dnů vlastně to bude čistě léčba sama sebe, takže dojde opravdu tedy blízkému kontaktu s jejich možností léčby. Jo, takže ať už to je inhalace různých bylinek, anebo to je koupel v nich, nebo to je i samotné pití různých bylin, tak prostě bude možnost těch 14 dnů tam intenzivně popracovat. A tak budeme taky doufat všichni, že nadace Keshe, Foundation Keshe, který předevčírem před 3 dny, to je iránský vědec, jmenuje se Keshe, on je bohužel z Iránu, takže se to trochu nehodí, protože jak si nehodí se to některým vládám. A tenhle ten Keshe se rozhodl 21. dubna tohoto roku, poprvé pozval vlády, zástupce vlád všech zemí, včetně české vlády, pozval, aby je seznámil se svými novými technologiemi. Keshe je vynálezce, je to vědec. A teďka 6. nedaleko Bruselu, v malém městě, znovu pozval zástupce vlád všech zemí světa, aby jim předal ty technologie. Keshe si přeje, aby mohly všechny vlády používat ty technologie. Jedna z těch věcí je právě cestování, velmi levné cestování velkými rychlostmi, nedovedu si to přesně představit. A 21. září Keshe dělá v Bruselu nebo u Bruselu veřejnou prezentaci své technologie. Teďka 6. to dělal jenom pro vlády, čistě pro zástupce vlád. Česká strana neposlala nikoho, protože ambasáda měla strach z toho, že to je prostě Iránec, že to je v nějakém malém městečku, je to v centru té nadace jejich, že tam nejsou bezpečnostní opatření. Já jsem osobně se snažil přemluvit někoho v Bruselu, aby tam poslali aspoň zástupce, prostě, který se dozví teda o těch technologiích. Nešel tam nikdo, ale Keshe je takový rozjetý teďka trošku a na svých stránkách Keshe Foundation zveřejňuje prostě adresy webové těch vlád jednotlivých, aby se občané mohli doptávat těch vlád, proč tam nejeli, nebo jako, proč to vynechali, proč to ignorují. A 21. září má být veřejná prezentace pro tedy zástupce veřejnosti. Tak takováhle věc se teďka v září zrovna děje, tak pak se může stát, že už to cestování bude celkem. A kde to bude? Ono se to, na tom Keshe Foundation to najdete. Keshe Foundation, nevím jestli org, nebo co on tam má za koncovku, ale asi když dáte Keshe, nebo když dáte jenom Keshe, tak se vám objeví jeho stránky, Keshe Foundation. A tam jsou na to všechny odkazy. No. Jo, já jsem teďka to jenom, jak jsem byl na Korzice, tak jsme to tam stahovali, zprávy z internetu a zatím nevíme vlastně, kolik zástupců vlád tam vůbec přišlo. Obama na to vyhlásil, když 21. dubna Keshe poprvé prezentoval své technologie, tak 2 dny na to Obama tvrdě hovořil proti Iránu, proti Sýrii, vytvořil tu vizi, že kdokoliv z nich může být nevpuštěn do Ameriky, protože hrozí nebezpečí od těchto zemí. Bylo to 2 dny poté, co Keshe poprvé zveřejňoval svoje technologie. Samozřejmě nevím o tom, třeba je Keshe pamatenec a celý je to jenom jeho jako nádherná vize, já to nevím. Já nejsem badatel, nejsem vědec, jediný co vím, že ty stránky existují,
můžeme je prozkoumat a že 21. září on bude prezentovat jaksi pro veřejnost svoje technologie, které se týkají cestování, zdravotnictví a volných energií. A týkají se taky zdraví. To je jediné, co o tom je. Tak to jsem jen tak chtěl vám tady dneska říct, když máme takové setkání, že třeba existuje momentálně, teďka v září probíhá tahleta aktivita. V těch setkání teďka je velice mnoho, po planetě teďka je hodně setkání lidí, kteří se zabývají volnými energiemi. Teď bude příští týden někde u Mont Blancu zajímavé setkání, kde fungují lidi na nějaký drát s cívkou v zemi a dává jim elektřinu. Budou to prezentovat zase zájemcům. Prostě jak si graduje tahleta aktivita evidentně bují po celé planetě a přibývá badatelů, kteří se zabývají studenou fúzí na bázi karbonu nebo niklu nebo různých prostě prvků. Pracují ve svých laboratořích po celém světě, nezávisle na sobě vlastně pracují na stejných věcech. Je to fantastický, jak to vědomí opravdu samo jakoby vede jednotlivé lidi při těch zkoumání. Je to úžasný sledovat. Tak to je teďka hodně jaksi akcelerovaný, hodně nějakým způsobem tyhle ty věci působí. Tak to je taková moje zpráva. Já se poté rozloučím, děkuju, že jste mě pozvali a že jsem tady mohl dneska být. Já mám představení večer na lávce. Hrajeme pro tlumočníky do znakového jazyka. Je to tlumočený do znakového jazyka a budou na to koukat tlumočníci do znakového jazyka. Dneska je takový speciální večer. Tak jo, 9.9. To je pěkný datum. Jinak je poučná ta Korsika, víte, z hlediska Evropy, jak tam si váží prostředí, jak oni si váží přírody, jak Korzičani dbají na to, aby si to nezničili. Jak když jim tam někdo postaví velký hotel, oni ho vyhodí do povětří, protože ho tam nechtějí. Jo. Je to zajímavé, jak jsou hrdí na svou zemi. My jsme svedli několik rozhovorů, jak by se řeklo, s obyčejnými Korzičany, kteří prodávají své víno ve svých sklípcích. Chodili jsme ochutnávat vína a tam seděla maminka, důstojná maminka, šlechtična, její syn. A oni měli českou knížku od nějakého pana Jana Šmída, cestovatele, kde o té rodině je napsáno. A oni zjistili, že jsme z Čech. A teď ta osoba, co tam byla se mnou, uměla francouzsky, italsky, česky. A ta paní poprvé v životě si nechala přeložit konečně pasáž z té knihy o tom jejím synovi. A pak se oni právě rozhovořili o tom, jak je potřeba uchovat ty tradice, jak je potřeba uchovat zemi pro děti. Aby děti taky poznali tu tradici, tu originalitu těch jednotlivých území. A o tom tam hovořili prostí Korzičané. Vášnivá debata vznikla o tom, jak ta unifikace kultury a všeho, i té turistiky, jak oni to nemají rádi, jakým způsobem považují za podstatné, aby zůstala ta osobitost zachovaná, ty jednotlivý rodinný zvyky, tradice. Tak to bylo moc hezké. Takových hovorů tam bylo několik, právě vždycky jen tak se na to stočila řeč. Bylo zajímavé, jak bylo cítit, jak na tom hodně lidem záleží, jak o tom hodně si povídají. S náma jako s cizincema z České republiky, tak měli potřebu o tom povídat. O svojí Korzice, jak ji mají rádi, jak ji milujou, jak milujou ty lesy a všechno, co tam je. Je to zajímavé. Já jsem vezl svého tátu do Chorvatska na začátku léta k moři, a když jsme projížděli Rakouskem a jeli jsme 3 hodiny těmi Alpami, těmi lesy, tak můj táta po 3 hodinách jízdy řekl, tak nevím, proč vyvážíme dřevo do Rakouska. Protože jsme jeli 3 hodiny lesama, hustejma. To je ono. Tak jo, tak mějte se krásně, ať se nám daří a samozřejmě pokračujeme odpoledne, já budu pokračovat v jiném místě. Taky děkuji. Ahoj. Muchas gracias.